takže čus lidi, já jsem Alou z týmu. Asi z žádnýho, no. Bember asi docela stíchá, no, tak dobře, tak já teda v žádném týmu nejsou, ok. Ok, ale dneska, v dnešním videu si tady teda s Bemberem, čus. Jej můžeš mluvit. On prostě nemluví. Já vím, že tam jsi, neboj. Musíš mluvit. Haló. Lidi vám prostě nemluví, to je jedno. Normálně v dnešním díle si koupíme Fire Mask, protože já už na to mám všechno, mám tady 15 lepidla, myslím, že tam je potřeba, mám 500 jahod, mám tady 50 red extraktů a mám na to prostě všechno a je teď 25 enzymů. Akorát teď jenom dotěžím a ať máme těch 100 milionů. Hej Bembre. On je prostě stícha. Vidíte, že tady má úl a on prostě nemluví. Já se tady podívám na Discord. Hej Bembre. On tady je za mnou, ale on prostě nemluví. Hej, já mu to tady jdu trošku zaspamat. Tak, trošku jsem mu tam zaspamoval, ať si to užije. A máme 100 milionů už. Takže Bembre. No, já mluvím, ale ty máš slabý jak svině. Ty vůbec neslyším, víš. No ok, jsem tady zpátky. Bembre! No, No dobrý, už mě slyší, a proč mě tady taky zkoumáš? Já jsem chtěla, jenom protože neodpovídáš. Ale ok, jdeme si koupit tu Fire Helmu, lidi. Se brutálně těším. Oh yes. Tady už se máme tady v tom shopu. A víš, to by byl docela fail? Štěpo? No prostě nemluví ten kokot skurvenej. Hej! To je prostě kokot. A proč se odpojil? Ok, lidi, zbyli jsme tady sami, nevadí, jdeme si to vykraftit. Případně tím pádem tady zeslabím tohle, abyste o tom neslyšeli. Tak, nádhera. Tak, a jdeme si to vykraftit rovnou. Lidi, máme to. Oh yes. Jsem brutálně rád, že už to mám. Tak jak je to hodně dobrý tady ta helma, kamon. Jdem zkusit těžit na nějaký červený field, nevím na jakém můžu nejde za 35 čel a tam na paper field. Tak, můžeme jít sem. Já tam neumím vyskočit normálně. Ty můžeme těžit, ale tak kamon to se těží hodně dobře. Těží se fakt hodně dobře. Okay, ještě bych vám chtěl ukázat kód, který je brutálně dobrý, ale je na malou chovíru jenom. A to je tady Valen tým. Tohle, vidíte, že já už jsem ho zadal, kdy mě tady vlastně, prostě debil toto reálné, jo. No to je jedno, je to prostě reálný kokot, skurvenej. Ale to je jedno. Já si ještě zajdu zabít King Beetla, protože to je prostě úplně easy, ještě spodním asi už je spontej tunel bír. Nevím, když ten asi ještě nebude. Nebude asi až zítra. A teď nevím, já si teď nejsou jistý. Jaká to je Štěpane fakt kokot. A za odměnu říkám jeho jménem, takže easy win. Jo, když je to prostě kokot, tak mu za odměnu říkám vlastním jeho jménem. Jo. Jeho karma, ne moje. Tak jdeme se ještě podívat na to tunel víra a potom si ještě můžeme jít, nevím, když on se odpojil, jo, prostě kokot. No tak to ať si počká lidičky hezky až v videu. Tam zase já vám natočím záznam, ne?
Je sranda, vole. Se těším. Tam budu spamovat kam totálně. Počkáme na všechny včeličky, ale záleží, jestli vůbec je. No, není. To říkám, ještě za 14 hodin, já jsem ho zabila před půlnocí, takže... Hold, teď prostě ještě nemůžeme a se nedá nic dělat. No. Takže máme tady teda tu helmu. Abych to jako porovnal, tak je jako hodně dobrá, jo. Teď mám teď Red Bull 289%, což už je docela dost. Když to rychle, jak jste mohli vidět. A nevím co ještě, no, už je to asi všechno. Kolik jsem vám taky ukázal a nevím, ještě asi bude fungovat, ale pokud, nevím, asi to ještě bude fungovat, ale proto, jak tam budete, tak se zadejte oba dva kódy. Ono to je totiž tam ten nárůst, byl tam to zvětší 3x backpack, jo. Tak zkuste si k tomu zadat ještě Big Bug. Nevím, asi ještě pořád funguje, to si nejsem jistý, to já jsem si nekontroloval. Ještě nevím. Ale potom byste ten backpack fakt mohli mít obří a je to hodně dobrý. Ale ok, já se s váma rozloučím a ču.